jsme se a poslyšme svaté evangelium pokoji všem. I duchu tému. Od Matouše svaté evangelní čtení. Sláva tobě, Pane, sláva tobě. Pozor mějme. Za onoho času řekl Pán podobenství toto. Byl člověk hospodář, kterýž vzdělal vinici a opletl ji plotem a vykopal v ní pres a vystavěl věži i pronajal ji vinařům a odešel pryč přes pole. A se přiblížil čas ovoce, poslal služebníky své k vinařům, aby vzali užitky jejich. Vinaři pak s jím a vše služebníky jeho, jiného zmrskali, jiného zabili a jiného ukamenovali. Opět poslal jiných služebníků více nežli prvé, i učinili jim též. Naposledy pak poslal k ním syna svého, řka, ustydnout se syna mého. Vinaři pak uzřevše toho syna řekli mezi sebou, tento jest dědic, pojďte zabijme jej a uvažme se v dědictví jeho. I chytivše ho vyvrhli jej ven z vinice a zabili. Protož když přijde Pán vinice, co učiní vinařům těm? Řekli jemu, zle ty zle zatratí a vinici svou pronajme jiným vinařům, kteříž budou vydávat jemu užitek časy svými. Řekl jim Ježíš, nikdy jste nečetli v písmích, kámen, kterýž zavrhli dělníci, ten učiněn jest v hlavu úhlovou. Ode Pána stalo se toto a jest divné před očima našima. Sláva tobě, Pane, sláva tobě. Ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha, amen. Kristus voskres. Kristus voskres. Nové tito bratři a sestry jsou jakoby zasmušili, že obloha se zatáhla, to teplo babího léta se kamsi ztratilo a nastává takový ten šedivý, sichravý čas, vlhký čas. A nebude trvat dlouho a začne padat listí ze stromů, se žloutlé. A je to jakoby znamení, taková paralela s tím, co se děje i v nás, v lidech.
co se děje v tom světě našem, ve kterém jest nám žíti. Ta propast mezi světlem evangelia, mezi tou tichostí a mírem v přístavu Kristovy církve, pravé Kristovy církve, a tím rozbouřeným oceánem světa, kde vyjí vlny a bíjí vichry, kde si člověk nemůže být jistý ani příští hodinou, natož tak příštím dnem, ta propast jakoby se neustále zvětšovala. A i příroda, zdá se, bratři a sestry, dává člověku najevo, že on překračuje veškeré meze, které nějakým způsobem ještě šlo snad do určité míry tolerovat či omlouvat. Země se třese. Každého dne, bratři a sestry, třese se. Kdo jste trošku cvičení v tom hledání v tom digitálním světě pomocí chytrých telefonů nebo notebooku, tak si můžete snadno takzvaně vygooglit, si dáte zemětřesení a uvidíte, co vám to takzvaně vyplivne. Každý den, bratři a sestry, každý den se někde třese země. Ale i další živly se vzpouzí tomu, čeho jsou svědky. Můžete slyšet a opět každý den v posledních časech, jak někde plameny jako vlny nezastavitelné zachvacují čím dál větší prostory na této zemi. Voda, která nemůže snést to, co člověk koná a činí a co plánuje, voda se vzdouvá, voda se leje a připomíná člověku, co se stalo s hříšným pokolením kdysi, které spláchla voda a utonul v ní vše až na vyvolené. Větry, vichry se bouří proti zlovoli člověčí, proti jeho apostázi, proti jeho rouhání vůči Bohu. A tak čím dál častěji smetou z povrchu zemského kus světa. A varují člověka. A vyzývají ho, aby nepokračoval v té šílené své voli sebevražedné, které se čím dál více oddává. A přesto přeze všechno, bratři a sestry, náš Pán Ježíš Kristus ani o milimetr, řekli bychom tím nepřirovnatelným přirovnáním, ani o milimetr neumenšuje ve své lásce k člověku tu svoji touhu spasit každého člověka. A stále ještě čeká na mnohé a přemnohé. A stále ještě trpělivě váhá s tím konečným pokynem ruky, aby se hnuli andělské voje, jako by si říkal ještě den, ještě hodinu,
ještě chvíli jim dám, třeba se obrátí a vzpamatují. Třeba pochopí, že já jsem jejich spasitel a přijmou mě. On ve své veliké lásce učinil bratři a sestry a zabezpečil nám všechno, co potřebujeme pro naše vlastní spasení. My jsme už mnohokrát za ta léta četli například tento dnešní evangelní úryvek, který k nám hovoří o tom, že hospodář vzdělal vinici, založil ji, ohradil ji plotem, vykopal v ní lis a vystavěl věž. Už jsme si mnohokrát vysvětlovali, co to všechno znamená. A tak nebudeme to opakovat. Spíše, bratři a sestry, pokusme se dnes aplikovat toto podobenství na naše vlastní srdce. Víte? Tam byli ti Židé, kteří nepřijali ty posly Boží a vždycky je pozatýkali, vždycky je pozabíjeli, ukamenovali, rozřezali pilou. A když přišel vlastní syn, jednorozený Boží syn Ježíš Kristus, vyvlekli ho ven z vinice, z Jeruzaléma a tam venku za Jeruzalémem ho zabili. Jak říká toto svaté evangelium. Přinesme to však na naše srdce vlastní, bratři a sestry. Ta vinice je naše srdce. A Bůh ti dal i oplocení ve formě svatých tajin, ve formě svatých modliteb, ve formě svatých kánonů, apoštolských pravidel, aby to srdce bylo chráněno před útoky dravé zvěře, zlých bytostí, temných andělů. Máš chrám, máš kněze, máš eucharistii, máš i toto Boží slovo. Máš všechno proto, aby vinice tvého srdce mohla prosperovat, aby byla čistá, aby byla úrodná, aby nebyla rozkradena, zdevastována nějakými cizáky. A přichází poslové Boží, přichází andělé, kteří vnukají spásonosné myšlenky. A ptej se každý sám sebe, jak na to reaguju. Přijímám je, beru je za své, řídím se jimi, nebo je odmítám. Jako ty proroky Boží odmítal židovský národ. A když teď přišel už i sám Boží syn, na jeho tělo si naroubována. Přijímáš ho jako Božího syna? Přijímám já ho jako skutečného Božího syna a mého spasitele, jako pána mé vinice? A nebo ho přezírám? Nebo nerespektuju jeho svatou vůli? A chovám se podle svojí vlastní své vole, bratři a sestry. Zkusme tak přemýšlet, jak my zacházíme s tou vinicí našeho srdce. A kdo jsou ti, které do té vinice pouštíme, aby brali úrodu? Aby brali duchovní dary. Aby brali ty dispozice, které jsme zadarmo darem Božím dostali.
pro spasení svoje a pro spasení našich bližních. No, kdybychom byli vinaři moudří, tak by ta dnešní promluva zajisté, bratři a sestry, nemohla začínat tak, jak začínala. Že? Nebyl by takový chaos, nebyl by takový nemír, takový nepokoj mezi lidmi. Nebylo by tolik zla, které Satan skrze svoje služebníky, nejenom ty neviditelné, ale i ty viditelné, bratři a sestry, pouští do tohoto světa a koná to svoje špinavé a smradlavé dílo, to svoje pekelné dílo, to svoje záhubné dílo pro tolik a tolik duší. Asi se mnozí nechováme jako moudří vinaři, jako ti, kteří jsou si vědomi, kdo je pánem naší vinice. My jsme ti dělníci, kteří pro svého pána mají pracovat a tím se spasit, a tím spasit bližní. A plody mu máme odevzdávat. Podle toho, kolik kdo dostal. Máme těžit s našimi hřivnami, rozmnožovat je a vracet pánu s užitkem. S užitkem. A tak je otázka, jestli my spíše často nejsme v poli těch zlých vinařů, kteří sice užívají dary boží, ale místo, aby jimi těžili spásu pro svou vlastní duši a pro duše našich bližních, kteří je ve skutečnosti zneužívají. A těží jimi úplně něco jiného. Získávají ta světská pozlátka v pozlátkách zabalené výbušniny smrtící, které zabíjí naše duše, bratři a sestry. Je dobře provést takovou analýzu každý sám v sobě. Protože když přijde pán vinice, co učiní vinařům těm, řekli jemu zlé, ty zlé zatratí. A vinici svou pronajme jiným vinařům, kteříž budou vydávat jemu užitek časy svým. Ano, to se stalo. Ti, kteří první byli na řadě v tom obdarování, ti první vyvolení, ti zůstali mimo. A ten ohromný dar evangelia, ten ohromný dar Božího spása, Boží ekonomie spásy, ten se šířil mezi úplně jinými, původně pohanskými národy. I my jsme jim byli obdarováni jako pohané, kdysi, naši pradědové, naši prapředkové, bratři a sestry. A s námi to bude jak? Bude nám ten dar ponechán, anebo dopadneme jako ti zlí vinaři. Co myslíte? Uvažujme. Uvažujme o tom každý den. Je to možná někdy těžké v té záplavě všech těch starostí a povinností, které musíme plnit a které musíme nést na svých bedrech. Je to možná těžké. Ale člověče, najdi si tu pětiminutovku, aby si konal tuto vnitřní introspekci, tuto analýzu, tento pohled na svůj vlastní život, jak žiju, jaký jsem já vinař. Řekl jim Ježíš, nikdy jste nečetli v písmích, kámen, kterýž zavrhli dělníci, ten učiněn jest
v hlavu úhlovou od pána stalo se toto. No, je to tak. Kdyby dnešní svět, bratři a sestry, nebyl býval, odvrhnul úhelný kámen, kdyby nebyl býval, odvrhnul spasitele svého a jediného spasitele, jediného pravého spasitele a jediného pravého Boha, Ježíše Krista, kdyby se neoddal pod satanovým vedením modloslužbě, kdyby nesmilnil s démony, s modlami, s cizími, falešnými, lživými bohy, kdyby se nenechal spoutat v důsledku toho smilnění s cizími bohy vášněmi a nestal se jich otrokem, mnozí otroky ve zlatých klecích, všechno by vypadalo zcela jinak. A proto náprava věcí, ta, která je vůbec myslitelná, bratři a sestry, ta náprava věcí spočívá v tom jednom jediném možném, a to je přijetí toho úhelného kamenu. Ten úhelný kámen, ten drží celou tu stavbu tohoto našeho života, ten ji drží při existenci. A jestliže ho definitivně odvrhneme, my jako lidé, celá ta stavba se zřítí jako domeček z karet. Věřte tomu, zřítí se. Ono to vypadá docela pesimisticky, když to takhle člověk popíše, že? Ale pro člověka, který upřímně hledá Krista a upřímně ho chce následovat, bratři a sestry, není zde pro žádný pesimismus ni žádného místa. Víte, někteří tuší už ty příští věci, někteří tuší, co bude následovat i po tom, co už se teď děje, po zemětřeseních, záplavách, požárech, vichřicích, uragánech, epidemiích, válkách. Někteří tuší, co bude následovat. Ale nechce nikdo z nich, neplaší, nebojí, nestrachuje. Jestliže pán vinice jeho srdce je Ježíš Kristus. Víte co, takové vinici, jako by se to všechno vyhlo. Pro člověka věřícího, pro člověka, který má opravdovou živou víru, obětavou víru, který má víru, o které on ví, že ta víra ho něco stojí, že do ní musí cosi investovat a možná mnoho investovat. Ne ta povrchní, falešná, nominální víra, ale ta víra činorodá, ta víra, která přenáší hory. Ta víra, pokud ji máš v srdci, pokud o ní usiluješ, pokud o ní prosíš jako o dar, ta víra člověka učiní ochráněným před tím, co se děje, i tím, co se bude dít zítra, možná za týden. A není to místo pro žádný nepokoj. Není to místo pro žádnou obavu. Není to místo pro žádný strach. Budou se dít věci, bratři a sestry. Dějí se a budou se dít. A bude přibývat některých, kteří je začnou vnímat a chápat. Ještě mnoho je slepých, ještě mnoho je hluchých, ještě mnoho je obluzených, jakoby pod drogami. A přestože se kolem sebe dívají a přestože straží uši a přestože jakoby uvažují, nic nechápou, nevidí, neslyší, jako omámení. Neví, kam to směřuje, kam jsou vlečení. V těch neviditelných duchovních okovech, v těch poutech.
netuší, ale mnozí už se probouzí a začínají tušit. A těch bude přibývat, bratři a sestry. A jaké budou konečné počty, to je záležitost Boží. Nikdo z nás, bratři a sestry, do toho takzvaně nevidí. To je vůle Boží, to je úradek Boží. To je záležitost svobody každého člověka také. Ale my, dovolme si to říct, my, kéž to není lež, my, kteří hledáme a následujeme Krista, bratři a sestry, my, kteří usilujeme o víru, my, kteří usilujeme o očištění z toho zanešvaření našeho vlastního srdce, naší vinice, jakýmisi viry, jakýmisi škůdci, jakýmisi plísněmi duchovními. My, kteří toužíme po čistých plodech našeho života, to jsou plody Božího ducha ve skutečnosti, který skrze člověka čistého působí. My bychom se neměli, bratři a sestry, obávat zítřejšího dne. My bychom se měli radovat, že jsme nalezli víru, že jsme nalezli Krista, že jsme obdrželi ten dar, že jsme byli ponořeni do křestní lázně, že jsme byli zapečetěni Duchem Svatým, že jsme byli vybaveni duchovními zbraněmi, že nejsme nazí a neozbrojení, že na naší straně je síla, na naší straně je pomoc Boží, na naší straně stojí Matka Boží, Své Carica. Ta, která je vládkyně všech nesčetných zástupů andělů. Ta, která nás pokrývá a ochraňuje tím svým omoforem. Vždyť je to vidět, bratři a sestry, na tom našem církevním roku, kterým velikým svátkem končil ten minulý církevní rok. Víme, že toho 1. září, podle našeho nového kalendáře, tedy začal nový rok, 14. A ten svátek největší před tímto datem, na konci toho minulého roku, byl svátek Uspěně a Presvětí a Bogorodici. Nyní jsme těsně po začátku nového indiktu, že? Začal nový církevní rok a první veliký svátek na začátku nového roku je narození Přesvaté Bohorodice. Tak, víte, celý ten roční kruh toho našeho života v církvi začíná oslavou svátkem narození Přesvaté Bohorodice, tam ona stojí a vítá nás. A ten rok končí svátkem zesnutí Přesvaté Bohorodice. Přesvatá Bohorodice nás provází neustále. A ta je na naší straně. Na naší straně jsou všichni světlí anděle. Na naší straně jsou bratři a sestry, všichni svatí, co jich jen je. Ohromná síla nebe je na naší straně. Jestliže jsme to my řekli oprávněně, jestliže my jsme skutečně dělníci na Kristově vinici, jestli my skutečně Krista přijímáme jako Božího syna, který přišel, aby nás spasil. Protože hrozí nebezpečí, že stále budeš hledat nějaké jiné spasitele, že stále budeš hledat nějaká jiná východiska ze svých svízelů, kterýma člověk prochází, každý jeden vedle druhého. Nenechte se oklamat tím, co vidíte v televizi. Ach, televize, nejlepší by bylo vzít krompáč a prorazit tu obrazovku a pak to vyvést do šrotu, bratři a sestry. Nehleď na to, jak se tam nakrucují ty napuls umělé hmoty, vytvořené modelky, usmívající se herci, politici ve šlajvkách, ohromné události, jak se tam odehrávají slavnosti dnů na to, jak tam lidi objevují
a obdivují válečnou techniku. Jak tam jinými slovy lžou a lžou a lžou. Tím se nenech zmást. Nenech se tím zmást. A nenech se tím ani zastrašit. Ani tou propagandou se nenech zastrašit. Včera jsem náhodou se narazil na, kdyby to nebylo tak tragické, tak je to opravdu velmi, ale velmi komické. V Austrálii. Myslím, že to bylo v Jižním Walesu. Na televizních obrazovkách několika televizních kanálů srdcerivné záběry. Leží mladá žena na lůžku, polomrtvá, trubičky v nose prostě a takovým umírajícím hlasem tam vypráví, jak je ten covid hrozný a jak se mají lidi očkovat. Další záběr, leží člověk na posteli, téměř na posledním výdechu a takovým skuhravým hlasem říká, že byl blázen, když tomu nevěřil a vyzývá všechny, aby se nechali očkovat. A další. A pak nějací inteligentní lidi si dali tu práci a poměrně velmi rychle a velmi snadno zjistili, ale nejenom zjistili, ale i dokázali a usvědčili ty televize, že najatí herci tam předváděli toto divadlo v rámci kampaně pro očkování, bratři a sestry. A ten příklad neříkáme, protože teď je moderní mluvit o covidu. Ten příklad říkáme proto, že toto jsou masmédia, která mají v rukou ti, které má v rukou ten. Rozumíme tomu. A nevěřte, když slyšíte někde z televize nebo z rádia, že nějaká nezávislá organizace něco říká. Není žádná nezávislá organizace. Není žádný nezávislý soud. Není žádná nezávislá televize. Není žádná nezávislá rádiová stanice, bratři a sestry. Neexistuje. To je lež. Stejně jako to, co říkají. To všechno pust bokem. Pust to kolem sebe. Vůbec se tím nemusíš zabývat. Jediný čím je třeba se zabývat, bratři a sestry. Samozřejmě my nerezignujeme na normální život. Dokud lze někde vydělat peníze na obživu, tak budeme vydělávat na obživu, když se nám to nestane smyslem života, jak se to některým stalo. A zejména na západě ta modla práce a vydělávání, ta zabila už ohromné masy duší. Ale tak, aby člověk přežil, aby mohl důstojně existovat, aby nechodil nahý, aby zimě nezmrzl, aby neumřel vysílením od žízně. Důstojně přežít. Nerezignujeme na život. Ale to jediné, co je potřeba dělat, kromě toho základního, že musíme žít, je přijímat toto evangelium. Je přijímat toho, který to evangelium ti podává, Krista. Přijímat věčný život. A jak jsme řekli na začátku, a tím taky můžeme skončit, máme proto veškeré podmínky, ještě pořád, bratři a sestry, víte, jaký to je zázrak? Víte, jaký zázrak je, že tu stojí tento chrám, tato prostá kaple udělaná ze stodoly? Jaký zázrak je, že tady pořád ještě nějaký kněz? Jaký zázrak je, že můžeš přistoupit a poprosit Boha o odpuštění ve svaté zpovědi a poprosit ho o požehnání, o nový začátek, 979. klidně, ale o nový začátek. Jaký zázrak je, že pak můžeš přistoupit ke kalichu a přijímat věčný život. Jaký zázrak je, že Kristus je tu s námi, bratři a sestry. Tu je mezi námi. Toto společenství tu by tu nebylo, kdyby on tu nebyl.
To by byl nesmysl, co bychom tu dělali? On nás spojuje. Svatý Duch Boží nás sem přivedl, abychom se kolem Krista shromáždili. Aby nás jeho přítomnost omilostnila. Aby nás jeho přítomnost prosvětlila, aby nás jeho přítomnost uzdravovala. To je zázrak, bratři a sestry. To je vyložený zázrak. Chceš vidět nějaký důkaz Boží lásky ve formě zázraku? Vidíš ho. Rozlídni se kolem sebe. Vidíš ho. Boží zázrak. Tak není vůbec potřeba padat na mysl. A až budou přicházet i další věci, oni budou čím dál, nemám rád to slovo, ale sofistikovanější, a čím dál více se budou lidi divit, čím dál více budou lidi fascinováni. A ten, který bude vidět nad tím tu pravdu, ten si bude říkat, ach Bože, co se to děje? Ale jestliže bude s Bohem spojen, jestliže bude odevzdán do Boží vůle, jako by se ho to netýkalo. Pro něho, bratři a sestry, všechna ta utrpení, která přichází, a ano, oni se nás samozřejmě jistým způsobem dotýkají a dotýkat budou, není možné projít jaksi ohněm, abyste necítili ten jeho žár. To úplně možné není, ale je možné tím ohněm projít a nemít na sobě spáleniny. Vyjít zdravý, vyjít nepoškozený. To je úděl všech Božích dětí. A to, že my teď musíme občas něco potrpět, postrádat trošku, unést kříž na vlastních zádech, to nás, bratři a sestry, čistí. To nás disponuje k tomu, abychom pak těmi závěrečnými etapami prošli bez úhony. A projdeme, věřte tomu, projdeme. Kdo věří, že ho Kristus vede a jemu se odevzdal, ten projde. Ten projde. A to začíná v těch každodenních věcech. Měj rád svoji manželku. Měj ráda svého manžela. Buďte si vědomi, rodiče, že děti máte přivést k Bohu. Ne je nechat jako pláňata někde růst s odůvodněním, že až budou velcí, kdysi, někdy, možná, že se sami rozhodnou. Možná, že ano. A možná, že nedožijí. Tak udělej ze své strany to, co můžeš udělat, abys je k Bohu přivedla. Dej jim to nejlepší. To nejlepší nejsou ani peníze, ani tablety, ani možnost studovat na soukromých školách. To nejlepší je, když jim ukážeš Boží lásku. To se dělá nejlíp osobním příkladem, a proto je to tak těžké. Mějme jeden druhého v úctě. Nesuďme jeden druhého, bratři a sestry. Nikoho nesuď. Uvidíš-li člověka, který je nemocný hříchem, všemožně se snaž oddělit ten hřích, tu nemoc, od toho člověka. Je to těžké. Nedávno jsem říkal vlastní manželce, když jsme jeli v autě, jak těžce se mi odděluje ten hřích od toho hříšníka. A hřích nenávidět a hříšníka milovat. On je nemocný. On je nemocný, on je postižen, on je pacient. A k pacientu se přistupuje jako k nemocnému, se zájmem mu pomoci. A když jinak ne, tak modlitbou. A to je možná to nejsilnější a nejlepší, bratři a sestry. Tedy nesuďme nikoho. Buďme k sobě úctiví, chápejme slabosti jiných druhých. My všichni jsme pacienti. Bylo by absurdní, kdyby jeden pacient, který má zlomenou nohu, se vysmíval druhému pacientu, že má zlomenou ruku. Že? Modleme se, zpovídejme se, přijmeme tělo a krev Boží,
berme smrtelně, nebo spíše životně vážně slova svatého evangelia. A to je život křesťana. To je to. Všechno ostatní klidně pusť. Ať se děje, co se děje. Neboj se nic. Projdeš tím a vyjdeš z toho ven jako mládenci z babylonské pece. Amen. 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 Sláva Otcovi, Synu i Svätému Duchu, i nyní, i присно, i во веки веков. Амин. Святый, безмерный, помилуй нас. Святый Боже,